Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolut Card Collector a vítejte u kratičkého reportu ze srazu sběratelů. Tak jsme to dokopali. Máme tu 23. video v prosinci, takže tenhle maraton už mi končí, protože vánoční globerek je přetočený a zveřejní se vám zítra a já tu mám poslední video mikulářské nadílky. A bohužel toho času moc nebylo, těch povídacích videí jsem chtěl více, ale zase využiju toho, že chystám pátou sezónu a tam si dáme novou grafiku a všechno, zase bych tomu chtěl trochu udělat reklamu, takže využiju proto třeba pořady 22 minut a podobně. Dnes si dáme teda kratičký report ze srazu sběratelů, který proběhl na začátku října. Ano, vím, je to už nějaký pátek, nicméně tato akce mě docela fyzicky odrovnala, protože byla dost náročná. A potom samozřejmě se to vleklo a furt to odtáhám před sebou a nechci vás o to úplně připravit. Chtěl jsem celou akci zaznamenovat detailněji, ale bohužel vzhledem tomu, že byl zájem o moji osobu a spoustu jsem tam toho chystalo, neměl jsem tolik času natáčet a to samé děvčata se starali o všechny návštěvníky. Takže záznamu máme malinko a ukážu vám, co se podařilo zachytit. Podařilo se zachytit vytáhnutí clearcatky z artefaktu Kirila Kaprizova a pár menších záběrů a hlavně máme pár super fotek z celé akce. Akce vlastně byla od rána a byla volně přístupná všem, sešlo se na nějakých necelých 30 lidí a podle mě to bohatě stačilo. A jak jsem avizoval dopředu, není to žádná burza a podobně, je to spíš setkání sběratelů a pro mě bylo důležité si s každým z vás popovídat a najít si aspoň chviličku času. I to mi přišlo, že jsem úplně nestihl. K vidění byly skvělé karty ve sbírkách, spoustu z vás doneslo vlastně do galerie live, co jsme si nachystali, karty ze svých sbírek, takže v následujících fotografiích uvidíte karty ze sbírek všech návštěvníků, jsou tam opravdu luxusní kousky. Potom jsme si dali casebreak artefakt, který jsme natáčeli, uvidíte vlastně takový zákulisí natáčení, jak to vypadalo, ale není to tak hezké, jak když na to koukáte vlastně na ten pohled na ty ruce. A všechno to zařídil Martin Šupina z Top 4 Collectors, který následně uspořádal svůj group break, který byl taky parádní. A právě že nás tlačil čas, takže jsme to tam museli rychle ukončit. Dali jsme si ještě quiz o ceny, ten si můžete zkusit také. Vlastně fotky a ten quiz zveřejním později na webu v nějakém samostatném článku. Mám to v plánu přes svátky, ale nevím, jestli nebudu odpočívat či chystat tu pátou sezónu. Večer jsme se poté uchyli do restaurace, kde bráchové ještě si otevřeli nějaké boxy, takže tam byla fajn zábava, my jsme zkoušeli nějaké balíčky a vlastně potom jsme se rozešli a někteří návštěvníků spali u mě doma, takže jsme ještě otvírali s Joffrey, myslím, staturky, které se moc nepovedly a ráno po snídaní jsme se přesunuli semka, kde ti, kteří přespávali v Šumperku, se mohli podívat, jak to tady chodí, jak jsme tady stisnění, kde natáčíme a kde za mnou máme karty, takže jsme jim ukázali, jak to tady funguje, mrkli jsme se ještě na nějaké karty a potom jsme se rozešli a já jsem asi 2 dny dospával. Teď si dáme vlastně takový dám tomu hudební podklad a udělám vlastně kdyby prezentaci z fotek a s nějakými popisky, plus to proložím videí, které se podařilo zachytit, ale bylo jich opravdu málo. Příště už by to chtělo někoho, kde se bude věnovat právě jenom natáčení a natáčení celé akce.
Se pozná profík. Už to profík. Mám rád své pohodlí doma. Kam se teda? Už to je jak můj doma. Tak. Jdeme to. Matěj, říkal jsem mám pětíko. Já nemusím ještě. První balíček. Tak, boxy prvý. Martin Jones. Tak to byl kratičky videosestřih, fotoprezentace toho, co se událo na naší akci, jaké jste tam mohli vidět kousky, které něco je foceno na mobil, něco na tablet, něco jsme chytli na kameru, nicméně myslím si, že v tomhle videu to bohatě stačí. My si dáme soutěž, kdy máte vlastně v každém videu možnost získat jeden hlas do měsíčního losování Opox Clearcut a stačí být odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr. A odpovědět na dotaz, který se vám právě teď zobrazí na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi. Hlasy se vám z jednotlivých videí sčítají, my jsme ten maraton dali a nepodařilo se mi zveřejňovat každý den, ale vlastně jsem některé dny pak zveřejnil videa dvakrát na YouTube, kolikrát nechce spolupracovat a některá videa převádí do hádečka dále, ale to vás nemusí trápit. Já bych vám chtěl popřát veselé Vánoce a hodně štěstí do nového roku a budu se na vás těšit. Tedy ještě zítra, mě uvidíte v Goldbreaku a potom až v lednu. Díky moc všem za důvěru, za podporu a za to, že používáte náš web, ta aktivita je tam opravdu obrovská a já se prakticky nezastavím a už plánujeme rozšířit náš tým o další lidi, abych mohl třeba v klidu natáčet pořady jako 22 minut a podobně. Ještě jednou díky a mějte se krásně. Ahoj.